Dobrý den, vítejte u zpráv z vašeho města. Městská policie ve spolupráci s oddělením sociálně právní ochrany dětí začala provádět kontroly zaměřené na záškoláctví. U jedné z nich jsme asistovali i my. Dva strážníci městské policie se vydali hledat záškoláky do míst, kde se převážně studenti středních škol takzvaně zašívají. Jejich kroky směřovaly na nádraží, do několika restaurací a také do tržnice u komerční banky. Na čem jste ještě ve škole? Voláme na 10.25. 10 na 10? V pětek? Tak. Kontrola asi probíhá půl hodiny. Měli jsme vytipované zatím 3 lokality a už máme vlastně zjištěno 5 osob, které by měly být vlastně v tuto dobu ve škole. Když narazíme na nějakou osobu, která podléhá ještě školní docházce, tak tu kontrolu ztotožníme si, pak následně zkontrolujeme si ve školním zařízení, zdali měly být v té době ve škole. Jestli se tak není, tak předává se celá záležitost kuratorům, kteří pak vlastně šetří v té dané domácnosti, jakým způsobem, nebo jestli to je častější dochází, nebo jestli vůbec o tom rodiče ví, že to dítě je někde za školou. Kdyby se to opakovalo, je to pak problém nejenom toho té dané osoby, která byla přistižena, ale je to hlavně problém rodičů, protože pak už do celé záležitosti se zapojuje i sociální odbor. Vlastně tady z města Český Těšín pozývají se rodiče. Celá věc je vlastně řešena pak v záležitosti celé té rodiny, takže se do toho vtahuje nejen to dítě, ale celá ta rodina. Šetří se, zdali tam nedošlo k pochybení. Chceme tím vlastně svým způsobem dát najevo rodičům, že nebudeme tolerovat zaškoláctví na území Českého Těšína. Při putování za záškoláky se v hledáčku strážníků nacházejí i lokality parků, nábřeží a garážoviště. Policisté a sociální pracovníci tak nezřídka ujdou několik kilometrů. V kontrolách chtějí pokračovat tak, aby se záškoláctví stalo v Těšině řídkým jevem. Polská scéna Těšínského divadla hraje novou hru. Její román ruského autora Fjodora Dostojevského Zločin a trest. Fjodor Dostojevský napísal pověšť Zbrodňa i Kara v 1867 roku. Pověšť opovídá o losách bylého studenta práva Rodiona Raskolníkova, který zamordoval starou lichviarkem. Raskolníkov popełnił morderstvo zgodně ze svoją ideologią, według której jednostka wybitna ma prawo zabijać. Powieść jest obszerna, ponad 600 stron i my musieliśmy się ograniczyć do niektórych wątków. Trzeba to zmieścić w dwugodzinnym przedstawieniu, a więc wybraliśmy wątek Raskolnikowa oczywiście jako głównej postaci i jego taki rodzinny wątek, oczywiście morderstwo. No, w skrócie można powiedzieć, że przedstawienie jest o tym, czy można pozwolić sobie na przekroczenie pewnych zasad, na przekroczenie w tym wypadku 10 przykazań w imię celów wyższych, szlachetniejszych. Myślę, że to pytanie stawiamy sobie również dzisiaj, czego przykładem jest, nie wiem, wojna w Syrii, Afganistanie i tak dalej. Do jakiej miary możemy pozwolić na to, żeby ingerować w 10 przykazań, a konkretnie w przykazanie nie zabijaj w imię szlachetniejszych celów. Chociaż powieść Zbrodnia i Kara jest z drugiej połowy XIX wieku, jej temat jest aktualny również dzisiaj, przede wszystkim dla młodych widzów lub czytelników. Na pewno jest to o tyle ciekawe dla młodych ludzi, ponieważ w młodości jesteśmy zwykle bardziej podatni na jakiekolwiek idee. Chcemy naprawiać świat, w tym nie ma nic złego, że mamy takie właśnie młodzieńcze jakby zapędy, które potem, ja uważam, że niestety, ale które potem trochę na starość nas opuszczają. Przyzwyczajamy się do tego świata, jaki jest. Nie chcemy już go naprawiać. Raskolnikow chce naprawić świat i dlatego ucieka się do zbrodni. Trudno odpowiedzieć, ja bym tak nie skazywał tego, czy to jest od razu złe, na to niech sobie odpowie każdy sam na to pytanie. W każdym razie to przedstawienie powinno zadać nam to pytanie, szczególnie młodym ludziom, którzy często o tym myślą, że ten świat trzeba naprawić i może i dobrze. Rolę Raskolnikowa przygotował Tomasz Kłaptocz, a poza nim w przedstawieniu pojawia się połowa zespołu sceny polskiej. Další ročník módní přehlídky uspořádalo v sobotu 5. října kulturní a společenské středisko Střelnice. Modelky předvedly návštěvníkům aktuální trendy svatebních a společenských šatů. Druhý ročník módy nesl název Fashion Days a o módní přehlídku se svatebními a společenskými šaty měly zájem dámy každého věku. A právě ten letošní ročník byl zaměřen opravdu na všechny. Inspirovat se módními trendy mohly malé slečny, nevěsty i jejich maminky. Maminky dětí mohly čerpat nápady, jak obléct své nejmenší ratolesti do společenských šatů.
Na dnešní modní přehlídce jsme měli určitou zvláštnost a zde vlastně ženy nebo dámy, maminky nevěst, mohly také čerpat inspiraci, různé nápady na společenské šaty. Zájem o módní přehlídku v Českém Těšíně byl veliký a není se čemu divit. Každá žena se chce líbit a právě cílem této akce bylo nejen inspirovat, ale také poradit ženám se vším, s čím si neví rady u větších společenských akcí. Žena, vidíš, mladá nebo nevěsta nebo maminka nevěsty, zde může získat rady ohledně večerního líčení, společenského líčení, účesu, výběru různých vhodných doplňků, květinových doplňků, kloboučků třeba, samozřejmě také kytic svatebních, ale hlavně svatebních šatů a společenských šatů a večerních rob. Modelky nebyly nalíčené podle posledních trendů, ale podle toho, co se k ním nejvíce hodilo a co jim slušelo. Důraz se v současnosti u líčení klade především na přirozenost a stejně tomu tak je i u účesů. Teď je trend takových ležerních, jednoduchých účesů, takže žádné výčesy, nějaké uhlazené, spíš taková přirozenost. Rozpuštěné, hladké, vlnité účesy, lokny. Hlavně, aby byly zdravé vlasy a bohaté vlasy, takže něco takového. Jak je náročné učesat takovou malou holčičku, jako tady dneska jsou modelky? No tak pokud pracujeme rychle, tak se to dá hezky rychle zvládnout a pokud hezky sedí, a tak ty holčiny se rády líbí, tak vydrží sedět. Co je tedy trendy pro společenské události a že žena v každém věku se může oblékat moderně a vkusně, předvedly hostům modelky v různém věkovém rozpětí. Chtěli jsme teda ukázat, že moda je i pro starší generaci, takže jsme si oblíkli i takové jakoby kostýmkové modely a potom večerní roby. Je to opravdu striktně rozdělené, že to, co se hodí na mladého člověka, už se nehodí na někoho staršího? Není to až takovým pravidlem, je to vždycky vůči postavě a vůči eleganci té ženy. Znamená, každá žena má svůj vkus a podle toho se oblékají. Společenských šatů už upustilo takové to princeznovství, je to všechno z takových těch jemných materiálů, ze šifónu, z hedvábí, takže spíš takové to uvolněné, krásné pastelové barvy, kdy každého omladí prostě a cítí se svěží. Délka šatů klasicky jakoby dlouhá, ale jsou takové ty délky, kdy máme přední díl krátký a dozadu se to vlastně táhne do vlečky. V poslední době strana nosí i docela krátké šaty na společenských akcích. No, ale to zase musí být ta postavička na to a ty dlouhé nohy, aby to vyniklo. A jaké jsou trendy letos svatební šaty, co se nejvíce půjčuje? Že nejvíce se půjčují šaty ze stylu princezen, to znamená tylové sukně, hodně zdobené, krajka, vlečky, takové trendy. A zůstávají nevěsty u bílé nebo jdou i do jiných barev? Víceméně do bílé, ale ladíme to třeba s barevnýma botama, jo? Takže takové jakože bílé šaty a fuksiové boty, modré boty, zelené boty, jo? Takže takový ten modní doplněk trošku jakoby v těch botech. Květinovou výzdobu a neobvyklé květinové doplňky se postarala floristka, která má vystudovanou floristickou školu v Holandsku. Profession Days vyráběla téměř týden více než 40 módních květin a ozdob pro modelky. Letos jsou trendy vlastně kytice v širokém záběru. Jsou to kytice převislé, kytice kulaté, v různých barvách. Nějaká nejzajímavější svatební kytice, jakou jste dělala, je nějaká? Tak třeba boa je hodně zajímavé a teď je to hodně in. Díky této módní přehlídce se návštěvnice dozvěděly poslední módní hity nejen v oblasti oblékání, ale také jak se nalíčit, učesat nebo vybrat správně doplňky. A tak dámy z Českého Těšína budou opět zářit na každé nadcházející společenské akci. Sdružení dobrovolných hasičů Český Těšín Mosty slaví v tomto roce 100 let od svého založení. U této příležitosti zorganizovali hasiči slavnostní akci, na které byl posvěcen i jejich nový prapor. Sbor hasičských dobrovolníků v Mostech dnes tvoří 25 dospělých členů výjezdové jednotky, 18 dětí do 15 let a 7 dorostenců. Na slavnostním nástupu v den oslav 100 let sboru nechyběla většina z nich. Sbor v Mostech je jedním z několika sdružení dobrovolných hasičů v Těšíně, které město podporuje. Dneska se podílíte opět na záchraně majetku před povodněmi a tam vás vidíme opravdu velmi často a za to vám srdečně děkujeme. Ale vaší významnou činností je také práce s dětmi a mládeží, za co bych vám chtěl srdečně poděkovat. Hasiči získali ke stému výročí nový prapor s nápisem Sobě ke cti, obci ku prospěchu. Prapor posvětil farář karvinské farnosti Jiří Kovář.
Hasičská jednotka v Mostech dnes patří do kategorie JPO3. Výjíždí k požárům, technické asistenci, povodním a podobně. A to nejen na území města, ale i do okolních obcí. Nejvíce výjezdu máme každoročně zhruba na likvidaci bodavého hmyzu, kde se dostáváme na ty v průměru ročně kolem těch 40 výjezdů máme na bodavý hmyz. Požáry jsou zhruba tak v 6-7 případech do roka. Pomáhají v tom složitém období, když jsou povodně, a ta pomoc je významná. Té pomoci si moc vážíme, snažíme se jim pomáhat a doufáme, že to dobrovolné hasičství, tak jak existovalo a rozvíjelo se ve 20. století, stejně se bude rozvíjet ve 21. století. Všichni členové výjezdové jednotky mají svá telefonní čísla uloženou na IBC v Ostravě, kde když je prostě nějaká událost, operační důstojník vyzve SMS zprávou, kde jim přijde na místo, co se stalo a tak dále. Jo? Takže členové vybíhají vlastně na tu SMSku, což už není tak, to bylo kdysi, že se musela zapnout siréna a kdo slyšel, tak přiběhnul. Že? Hasiči v Mostech mají dnes dvě přes 30 let stará vozidla. Disponují i 4 dýchacími přístroji Dräger, motorovou pilou, plovoucím čerpadlem nebo přetlakovým ventilátorem. Město Český Těšín pro sdružení dobrovolných hasičů pořídilo kromě nového praporu ještě nový automobil. Stříkačku by měli hasiči zaparkovat do své garáže ještě do konce letošního roku. Od 9. do 13. října budou v Českém Těšíně a Češině dny židovské kultury. Od středy do neděle jsou připraveny přednášky, výstavy, koncerty a doprovodné akce. Například se v pátek 11. října můžete v kavárně a čítárně Avion seznámit s židovskou tradicí na základě francouzské komedie s Louis de Finesem pod vedením ostravského univerzitního pedagoga Tomáše Novotného. Nebo se můžete v neděli 13. října přihlásit na autobusový zájezd na židovské památky v Holešově a arcibiskupský zámek v Kroměříži. Čas těšínských minut se nachýlil ke konci. Přeji vám hezký den a brzy opět na viděnou.